Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u dnešních Bleskových zpráv. Dnes je 19. července 2022 a na nás čeká spousta informací, takže jdeme na to. Americká sněmovna reprezentantů schválila rezoluci podporující vstup Finska a Švédska do NATO. Turecko. Vyjednavačům otázce obilí se podařilo dosáhnout vážného pokroku, ale další kolo vyjednávání v Istanbulu má technické problémy. Spojené státy pod vedením Bidena prohrávají bitvu o Ukrajinu a v uvozovkách srážejí evropskou ekonomiku. Podle Douglase McGregora, bývalého poradce ministra obrany za Trumpa, Bidenovy protiruské sankce ohrožují Evropu těžkou ekonomickou krizí. Jako příklad plukovník uvedl Německo jako nejvýkonnější ekonomiku Evropské unie, která má nyní spoustu problémů. Již dříve McGregor řekl, že Ukrajina může zmizet, pokud nebude jednat s Ruskou federací. Na ministerském zasedání G20 na Bali se vytvořila fronta vedoucích delegací, kteří chtěli uspořádat bilaterální jednání se Sergejem Lavrovem, uvedla ruská velvyslankyně v Indonésii Ludmila Vorobieva. Britská sněmovna v noci vyslovila důvěru vládě Borise Johnsona. Premiér tak může setrvat ve funkci do doby, než konzervativní strana zvolí jeho nástupce. Zelensky stanovil vnitřní v uvozovkách termín pro vstup Ukrajiny do Evropské unie, řekl ukrajinský ministr zahraničí Kuleba. Neuvedl ho s tím, že v uvozovkách takto je možné někoho v EU vyděsit. Podle ukrajinského ministra zahraničí v tomto případě tento v uvozovkách někdo zpomalí proces evropské integrace. Nikoli vláda, ale osobně prezident Zelensky stanovil vnitřní termín pro vstup Ukrajiny do EU. Ale to vám neřeknu, řekl rozhovoru pro Forbes Ukrajina. Rozhodnutí podle Kuleby stále závisí na Evropské unii, nejen na Ukrajině. Tedy přinesl jsem vám balík, ale nevrátím vám ho, protože nemáte žádné doklady. Podíváme se na zprávu z Bloombergu. Smažené slunce velkých měst. Abnormální teplo zabrání Evropě obnovit zásoby plynu, píše Bloomberg. Podle analytiků Rystad Energy zůstanou hladiny plynu v evropských zásobnících až do zimy pod normálem. Evropa bude pravděpodobně čelit bouři mnohem dříve, než se očekávalo. Region nebude dostatečně připraven na chaos, který přinese, píší noviny. Energetická krize v EU na pozadí protiruských sankcí slibuje horké léto bez klimatizace a studené zimy bez topení. Zpět do USA. Pouze 30% Američanů je spokojeno s Bidenovou hospodářskou politikou. Jde o nejhorší ukazatel mezi posledními třemi americkými lídry. Podle průzkumu CNBC se pouze 12% dotázaných domnívá, že prezidentovi kroky ekonomice pomáhají. 51% se domnívá, že Bidenovi pokusy bojovat s inflací k ničemu nevedou a 30% si myslí, že ve skutečnosti jen škodí. Američané jsou drceni rostoucími cenami. Píší noviny. Zůstáváme ještě v USA. Kamala Harrisová během předvolební akce v Pensylvánii opět pronesla v uvozovkách smysluplný projev. Důvodem je to, co jste tehdy dělali a teď vás prosím, abyste dělali to, co umíte, protože když děláte to, co děláte ohledně všech těchto otázek, americký lid vítězí.
blízké budoucnosti může Ukrajina obdržet další rakety dlouhého doletu pro americké systémy HIMARS, řekl tajemník Rady národní bezpečnosti a obrany Ukrajiny Oleksij Danilov. Pokud jde o HIMARS, existuje určité pochopení, že jsme již začali dostávat střely, které letí mnohem dále, než tomu bylo na začátku, a doufejme, že to, co potřebujeme v tomto rozsahu, se brzy objeví na území naší země, řekl Danilov. Rusko dosáhne všech svých cílů a bude mír za našich podmínek, a v žádném případě ne za těch podmínek, o kterých v Evropě a v zámoří kvílí zmatení političtí impotenti, uvedl místopředseda Rady bezpečnosti Ruské federace Medveděv. V USA úspěšně proběhl další test hypersonických zbraní, uvedl Pentagon. Zařízení vyrobené společností Raytheon Technologies Corporation, jehož třída nebyla specifikována, překonalo rychlost zvuku 5x v letovém testu. Jde o třetí úspěšný test takové zbraně od roku 2013, uvádí zpráva. Evropská unie oznámila zahájení jednání o vstupu Albánie a Severní Makedonie do Unie. Protiruské sankce ukázaly svoji neúčinnost. Protiruské sankce, které letos zavedla Evropská unie, ukázaly svoji neúčinnost, píše Global Times, s tím, že další restriktivní opatření vůči Moskvě budou pravděpodobně symbolická a jejich dopad bude malý, míní autoři článku. Autoři článku se také domnívají, že sankce Evropské unie bude prosazovat také Česko, i když si Brusel uvědomuje jejich slabou efektivitu. Čínští odborníci se domnívají, že odpověď na otázku, jak dlouho bude Evropská unie uvalovat sankce proti Rusku, leží v USA. Na druhé straně také v Evropě sílí obavy ze Spojených států, protože EU chápe, že na Washington se nelze spoléhat. V případě, že do prezidentského křesla opět usedne Donald Trump, cennost Evropy bude pro USA nepatrná. Čínští analytici se proto domnívají, že EU na tomto pozadí bude usilovat o spolupráci s jinými zeměmi, včetně Číny, protože si uvědomuje, že mnoho globálních problémů nelze vyřešit bez účasti Pekingu. Podíváme se na Slovensko. Lídr slovenského hnutí Republika Milan Uhrík říká: nerozumím, proč nám přátelé z USA neprodávají plyn a naftu levněji než nepřátelé z Ruska. Je to tak? Souhlasíte? Polská vláda plánuje vyplatit občanům jednorázovou částku 3000 zlotých jako kompenzaci za drahé uhlí, uvádí se v návrhu zákona. Budiž řečeno, že to je přibližně 15 000 korun. Iránská národní ropná společnost a Gazprom podepsali v Teheránu memorandum o spolupráci, uvedla agentura Tasnim. Čínská státní agentura zveřejnila mapu, jak se po světě rozrůstaly americké základny od roku 1945. Komentáři stojí: vojensko-průmyslový komplex vždy potřebuje nepřítele a vaše dolary v podobě daní. Americké hrozby vůči Číně jsou nepřijatelné, uvedlo to čínské ministerstvo zahraničí v reakci na slib Washingtonu vybrat vysokou cenu od Pekingu za pomoc Rusku. Naše země je proti jednostranným sankcím, které nerespektují mezinárodní právo, řekl mluvčí čínské vlády Liu Jin. Dříve označil USA za impérium lží, jehož činy vedly k mnoha válkám.
Zůstáváme v Číně. Čína požaduje od Spojených států, aby zrušili návštěvu předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiové na Tajvan, uvedl na briefingu mluvčí čínského ministerstva zahraničí Chao Lieťian. Čína požaduje, aby Spojené státy přísně dodržovaly zásadu pouze Čína a tři společná americko-čínská komuniké zrušily návštěvu předsedkyně sněmovny reprezentantů USA Nancy Pelosiové na Tajvanu, ukončily veškeré oficiální kontrakty s Tajvanem, aby přestali vytvářet napětí v tajvanském průlivu, uvedl mluvčí. Evropský statistický úřad Eurostat dnes uvedl, že míra inflace v zemích Evropské unie v červnu vystoupila na rekordních 8,6%. V květnu spotřebitelské ceny meziročně vzrostly o 8,8%. Nejvyšší inflace se drží v pobaltských zemích. Česká republika má s hodnotou 16,6% čtvrtou nejvyšší inflaci v EU. A jsme v České republice, když ministryně Černochová přiznává, že úplně nemá ponětí, kde všechny ty zbraně, co na Ukrajinu posílá, končí, přiznává se veřejně k podpoře terorismu a černého trhu? Toť otázka. Zatímco se běžní občané zemí Evropské unie připravují na zimu a dělají si zásoby dřeva, představitelé Evropské unie si zvyšují platy, píše Bild. V Bruselu se zhruba 60 tisíc zaměstnanců Evropské unie do konce roku dočká zvýšení platů zhruba 8,5%, což by jim mělo pomoci překonat škody, které jim způsobila inflace, to je snem milionů obyčejných dříčů. Ano, tento problém způsobila Evropská unie, takže proč si nenavýšit platy, že? Evropská unie zařadí na sankční seznam motorkářský klub Noční vlci a jeho šéfy, uvedla agentura Reuters. Evropská unie rovněž posílí sankce vůči Sberbance, uvádí se ve zprávě. Kromě toho bude na seznamu generální ředitel Uralské těžařské a metalurgické společnosti. V Kyrgyzstánu budou za americké peníze zkoumat antrax. Americké ministerstvo zdravotnictví vyčlení přibližně 250 tisíc dolarů na studium nebezpečného patogenu, informuje Russia Today. Výzkumy budou probíhat na bázi Ošské oblastní nemocnice, kde se každoročně léčí více než 20 pacientů s antraxem. Kontrakt na výzkum antitoxinu raxibacumabu, který pomáhá léčit nemoc, získala Mezinárodní vysoká škola medicíny v Kyrgyzstánu. Předtím se Spojené státy pokoušely zorganizovat výzkum antraxu v Indii a Turecku, ale místní úřady to odmítly. Washington provádět experimenty na svém území nechce. Tak proč nevyužít zkorumpované vlády v Kyrgyzstánu, že? Evropská unie hodlá rozmrazit finanční prostředky řady ruských bank na transakce související s potravinami a hnojivy, uvádí agentura Reuters. Ministr zdravotnictví Válek slíbil, že žádné restrikce kvůli covidu nebudou. Podle něj jsou účinná jen dvě opatření – očkování a nošení respirátorů, například v MHD nebo zdravotnických zařízeních. Notičky jsou prostě notičky a podle nich se musí jet. Maria Zacharová se vysmála Johnsonovu gestu při létání ve stíhačce. Boris Johnson tímto způsobem ukazuje, že se mu líbí astronomické ceny paliva a tankování je údělem těch, kteří žijí na nebi, napsala Zacharová na svém telegramovém kanálu, když komentovala zvednutý palec Johnsona během tankování stíhačky. Úterý padl ve Spojeném království nový absolutní teplotní rekord. Podle předběžných údajů meteorologické služby království se v obci Calwood vzduch ohřál až na 39,1 stupně Celsia.
Evropa si stěžuje na pokles obrany schopnosti kvůli dodávkám zbraní na Ukrajinu, zmínil se o tom eurokomisař pro vnitřní trh Thierry Breton. Jedná se o nedostatek protitankových systémů, obrněných vozidel, systému protivzdušné obrany, dělostřelectva a munice. Jediným řešením je vyčlenit z rozpočtu dalších 500 milionů eur na nákup zbraní. Zuzana Majerová o výstavě na Letné ruské vojenské techniky zabavené Ukrajinou. Tohle může vymyslet pouze beznadějně chorý mozek. Škoda, že podobnou expozici někoho nenapadlo importovat a instalovat také v případě válečného šrotu z bombardování Bělehradu, války v Afghánistánu, války v Iráku, války v Syrii či aktuálního válečného konfliktu v Jemenu. Bylo by to nepochybně také nesmírně impresivní, poznamenala politička. A já k tomu dodám, že naši představitelé jsou inspirováni K.H. Frankem. Vládní hnutí STAN ministra vnitra Víta Rakušana, jehož vrcholní představitelé jsou spojeni s organizovaným zločinem, začalo tvrdě a veřejně vyhrožovat kriminalizací občanům, kteří kritizují jeho činnost. Ruský prezident Vladimír Putin dnes přiletěl do Iránu. Johnson absolvoval poslední schůzku s vládou, ministři mu věnovali první vydání Churchillových knih jako dárek na rozloučenou. Sky News píše, že na nákup knih se složili všichni členové kabinetu. Bílý dům přidal Rusko na seznam zemí, kde údajně hrozí neoprávněné zadržení a doporučil Američanům, aby se vyhnuli cestování do Ruska. Na seznamu je také Čína, Irán, Severní Korea, Myanmar a Venezuela. Zpět do Iránu. V Teheránu začala schůzka ruského prezidenta Vladimira Putina s iránským prezidentem Ebrahimem Raisím. Podle výsledku hlasování do dalšího kola voleb britského premiéra postoupili Sunak, Mordauntová a Trussová. $10 za chleba pro Američany. To už je realita. Na pozadí nejvyšší inflace za posledních 40 let. Ceny ve Spojených státech rostou i u základního zboží, píše Bloomberg. Kvůli tomu Američané snižují svou poptávku po potravinách, včetně chleba, mléka a vajec. Někteří výrobci jsou nuceni nadále zvyšovat ceny, když vidí, jak poptávka po jejich produkci klesá. Během bojových akcí v Doněcké oblasti zahynul švédský důstojník, uvedla televizní stanice SVT. Americký export do Ruska od konce února klesl o 88%, uvedlo Ministerstvo obchodu USA. A podíváme se do našeho rybníčku. Petr Štěpánek říká, ubohost má své jméno. Generál Petr Pavel. Ten člověk je ostudou armády, ostudou důstojnického sboru, ostudou uniformy. Voják s kouskem cti v těle, notabene generál s prezidentskou ambicí, by se nikdy neměl snížit k tomu, aby tak trapným způsobem zesměšňoval hlavu státu, kterou by rád vystřídal, uvedl Štěpánek. Za tuhle trapárnu si zaslouží, aby ho některý z kolegů ve zbraně hezky po důstojnicku pořádně profackoval. To video je odporné, ubohé, trapné. Nevím, zda se víc stydět za toho nadutého bezcharakterního ubožáka, či za ty ovce, které mu u toho ještě tleskají, podotkl Petr Štěpánek. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.